červnu jsou již tradičně na městském úřadu v Mimoni oceňováni nejlepší žáci z mimoňských škol. Nejinak tomu bylo i v roce letošním, a tak ocenění z rukou starosty města převzali vybraní žáci ze základní školy Mírová, základní školy Podralském, základní umělecké školy Václava Snítila a z gymnázia. Paní ředitelko, základní a mateřská škola Mírová Mimoň každý rok nominuje na nejlepšího žáka několik žáků. Kdo to byl v tom letošním roce? No, v letošním roce to byla jediná kandidátka, shodli jsme se na tom všichni, a to byla Tereska Bodláková. Tereza opravdu svými výsledky prostě nás přesvědčila všechny, že jsme jednomyslně, prostě tam nebyla debat, nebylo hlasování, prostě řeklo se Tereza a všichni jsme zvedli ruku. Nominovali jste také žáka ze speciálních tříd? Ano, samozřejmě. Já si myslím, že i tito žáci mají mezi sebou někoho, kdo si toto ocenění zaslouží, přestože chodí do speciálních tříd a na ně nesmíme nikdy zapomenout. Co toto zvláštní ocenění znamená pro vás a pro vaši školu? No, já si myslím, že je to důkaz, že ve všech školách jsou vynikající žáci. A že byť třeba tady je jenom jeden žák oceněn, ale že toto ocenění by si zasloužilo více žáků. A myslím si, že to je důkaz toho, jak naši učitelé dobře učí. Terezo, ty jsi byla nominována na nejlepší žákyni za základní a mateřskou školu Mírová. Co toto ocenění pro tebe znamená? Moc si toho vážím. Vůbec jsem to nečekala. Dozvěděli jsme se, že máš spoustu mimoškolních aktivit. Prozraď našim divákům, co mezi ně patří. Mojím největším koníčkem je scouting, a s nímž souvisí vodáctví, a to asi je to největší. Samozřejmě já také vím, že pomáháš na dalších mimoškolních akcích, že pomáháš například i v Domě dětí a mládeže Váška. Práce s dětmi, je to, co tě baví? Určitě. Chtěla bych i v tom pokračovat. Já také vím, že už končíš 9. třídu. Kam tvoje kroky povedou dál? Na místní gymnázium. Ivo, ty jsi byla nominována za mimoňské gymnázium jako nejlepší žákyně. Zeptám se i tebe, co toto ocenění pro tebe znamená? Tak je to asi hlavně ocenění teda mé práce za těch 8 let na gymnáziu. A jako moc si toho vážím teda. Opravdu si myslím, že v naší třídě ta konkurence byla opravdu velká, že tam máme spoustu inteligentních a aktivních lidí, takže jsem za to opravdu ráda. Zmínila jsi, že na gymnáziu působíš už 8 let. Jakých těch 8 let života bylo? Tak upřímně řečeno, po základní škole to byla příjemná změna. Ten kolektiv opravdu se nám, myslím si, že se nám povedl, že to bylo opravdu příjemných 8 let a doufám, že na vysoké škole to bude alespoň tak dobré jako teď. Ptala jsem se Terezy, zeptám se také tebe, čemu se věnuješ mimo školu? Tak mimo školu zpívám teda ve školním sboru, to je taky ještě trochu školní aktivita, a jinak navštěvuji i sbor v Jablonném v Podještědí, kde bydlím, a potom chodím taky tady do Zušky na příčnou flétnu a jinak spoustu takových aktivit ráda čtu, a to už jsou takové spíš soukromé aktivity. Zmínila jsi vysokou školu, kam tvoje kroky tedy povedou dál? To bych taky ráda věděla. Bohužel zatím ještě nemám úplně jasno, tak uvidím. Baví mě třeba dějepis, zeměpis, tak možná něco takového. Lukáši, ty jsi byl nominovaný za základní uměleckou školu Václava Snítila tady v Mimoni. Znamená to, že se tedy věnuješ hře na hudební nástroj. Na který? Tak především na akustickou kytaru španělskou a poté ještě na sopránovou kytaru, ale pouze jenom v orchestru. Jak dlouho na kytaru hraješ? Na akustickou kytaru hraju 4 roky a na tu malou sopránovou zhruba tak rok. To je hudba. Patří také něco dalšího mezi tvé koníčky? Tak patří například tedy cyklistika také a karate především. Mě by ještě zajímalo, jakou základní školu navštěvuješ. Já chodím na gymnázium Mimoň. A tam jsi v jakém ročníku? V sekundě. Možná je to ještě trošku předčasné, ale myslíš do budoucna, že by si se hudbě věnoval i dál, třeba i po té dráze profesionální? Tak já teda doufám, že ano. A chtěl bych. Základní a mateřská škola Podralském nominovala jako nejlepší žákyni Jitku Šrámovou. Jitko, co toto ocenění pro tebe znamená?
Tak určitě jsem ráda, že jsem byla zvolená zrovna já a jako znamená to pro mě docela dost, je to příjemný takhle, že jsem zrovna já, no. Mě by ještě zajímalo, do jaké třídy chodíš? Do deváté. To znamená, že letos už odcházíš, kam tvé kroky povedou dál? Na gymnázium do Liberce. Co patří mezi tvé mimoškolní činnosti? Tak ráda se věnuju sportu, mám ráda hrozně sport, nejvíc asi tenis, pak kreslení, s kamarádami trávení čas, je toho hodně. My jsme tu také slyšeli, že téměř celých 9 let si absolvovala se samýma jedničkama. Dá to hodně práce udržet si takto dobré vysvědčení na základní škole? Ani ne, je to takový, u jakých předmětů, je to u učitelé, podle toho, jak známkujou, je to různý. Zmínila se gymnázium, když se podíváme hodně do budoucna, co by si jednou chtěla dělat, čemu by si se chtěla věnovat? No tak to je právě to, co vůbec nevím, že je toho hodně, co mě baví a právě ještě mám ty 4 roky se na to rozhodnout, tak to je dobrý. Pane starosto, ocenění nejlepšího žáka patří v Mimoni již k tradicím. Co tento slavnostní akt pro vás znamená? No, co pro mě znamená, tak jsem na to pyšnej, protože pochopitelně za prvé ty žáci dělají dobré jméno našim školám, které zřizujeme, to je jedna věc. No a druhá věc je to, že v současné době opravdu je vzdělání rozhodující a tyhle ty lidi, pokud se umějí učit, no tak je to pro ně obrovská devíza, protože tím mají našlápnuto dál, že jo, pochopitelně, protože je to všechno o vzdělání a jedině tak můžou prostě prorazit buď do politiky, nebo do podnikání, nebo do čehokoliv, protože vždycky to bude o řečech a o tom vzdělání, takže mám velkou radost a pochopitelně jim přeju, aby jim to vydrželo, protože teď teprve přijdou ty hlavní svody, že jo? Protože ta škola je nějakým způsobem držela, ta rodina taky, ale teď se rozlítnou do různých škol mimo město a tam už to bude trošičku složitější, takže jim přeju, ať se jim daří, ať se jim opravdu povede to, co chtěli nebo chtějí, no a musíme jenom doufat, že jim to vyjde.